Čtení ze skutků apoštolů. Když Petr přišel do Cezareje, Kornélius mu šel vstříc a padl mu v hluboké úctě k nohám. Ale Petr ho zvedl se slovy: vstaň, vždyť i já jsem jen člověk. Tu se Petr ujal slova a promluvil: teď opravdu chápu, že Bůh nikomu nestraní, ale v každém národě je mu milý ten, kdo se ho bojí a dělá, co je správné. Když ještě Petr mluvil, sestoupil Duch Svatý na všechny, kdo tu řeč poslouchal. A žasli věřící, obrácení ze židovství, kteří přišli s Petrem, že i na pohany byl vylit dar Ducha Svatého. Slyšeli totiž, jak mluví cizími jazyky a velebí Boha. Tehdy Petr řekl: může někdo odpírat křestní vodu těm, kteří jako my přijali Ducha Svatého? Pak rozkázal, aby je pokřtili ve jménu Ježíše Krista. Potom ho prosili, aby u nich zůstal ještě několik dní. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z prvního listu svatého apoštola Jana. Milovaní, milujme se navzájem, protože láska je z Boha. A každý, kdo miluje, je zrozen z Boha a poznává Boha. Kdo nemiluje, Boha nepozná, protože Bůh je láska. V tom se ukázala Boží láska k nám, že Bůh poslal na svět svého jednorozeného syna, abychom měli život skrze něho. V tom záleží láska. Ne, že my jsme milovali Boha, ale že On si zamiloval nás a poslal svého syna jako smírnou oběť za naše hříchy. Slyšeli jsme slovo Boží. Slyšel od svého otce.
Ne vy jste si vyvolili mne, ale já jsem vyvolil vás. A určil jsem vás k tomu, abyste šli a přinášeli užitek, a váš užitek, aby byl trvalý. Potom vám Otec dá všechno, u čeho budete prosit ve jménu mém. To vám přikazuji. Milujte se navzájem. Slyšeli jsme slovo Boží. Tak z toho dnešního evangelia si vezměme jednu větu. Už vás nenazývám služebníky, protože služebník neví, co dělá jeho pán. Nazval jsem vás přáteli, říká Ježíš. Nazval mě svým přítelem. Protože už jsem starý, tak si ještě pamatuju, jak Petr Rezek zpíval, přátelství to je nikdy víc než láska. A protože už jsem starý, tak si ještě pamatuju, že slovo přítel nebo přítelkyně znamenalo trošku něco jiného než dneska. Což je mi trošku líto, protože se mi zdá, že to slovo nelze ničím nahradit, že nemá jiné synonymum. Protože kamarád, kamarádka, to je něco jiného, než původně znamenalo přítel a přítelkyně. Přátelství je to naprosto jedinečný vztah. Řeholníci a řeholnice někdy popisují svůj vztah ke Kristu jako snoubenecký vztah, aby nějak vyjádřili jeho výjimečnost. A trapisté o ten dvoře, které si znáte, tak ty to nikdy nepoužívají a nazývají svůj vztah ke Kristu, který je založen na řeholních slibech, přátelství. Asi proto, že jsou chlapy a že to snoubenectví úplně nejde přes pusu, tak ve své chlapské spiritualitě slovní Pane Ježíši, učím mě svým přítelem. Od mého srdce k tvému, Pane Ježíši, hluboké přátelství. Takže v dnešním evangeliu Ježíš říká, že chce pojmout mezi vztah mezi námi a jím jako přátelství. Nazval jsem vás přáteli. A nebo ještě lépe řečeno a přesněji řečeno jako nabídku přátelství. Že přátelství není jednostranná věc, musí být přijatá z obou stran. Nabídka přátelství zazněla, teď jde o to, jak na ní zareaguju, co na to řeknu. Asi už jsem tady několikrát citoval Vojtěcha Koneta a jednu jeho přednášku, ve které říká, že Bůh vždycky naprosto respektuje to, jakým způsobem chci pojmout vztah k němu. Jestliže já toužím, aby mě byl vzdálen, tak to naprosto respektuje a budu se držet po vzdálení. Jestliže chci, aby byl mít soudce, dobře, bude tedy mít mým soudcem. A jestliže chci, aby byl mým přítelem, stane se mým přítelem. Ježíš, co si řekne v dnešním evangeliu, nazval jsem vás přáteli, a teď se čeká, co já na to, jak to zrealizuju. Jestli do toho půjdu nebo nepůjdu. Naplněním toho evangelia jsem já sám, každý z nás. A pokud se vztah mezi mnou a jím má dát nazvat přátelství, pak je to na mě. Pokud se vztah mezi mnou a jím zatím nedá nazvat přátelství, pak je to něco, pro co jsem se sám rozhodl s tím, že pokud se zatím nedá nazvat přátelství, tak je to asi v pořádku, protože je to vztah, který se vyvíjí a pokud k tomu směřuju, tak ten zacílení mé cesty, zacílení toho směru, tak je možná mnohem důležitější, než to, kde teď aktuálně jsem. Takže Ježíš, co si řekl a čeká se, co já na to. Naplněním toho evangelia jsem já sám. Chci nebo nechci. Některých vztazích je normální a některých vztazích je dokonce zdravé, když to není vztah přátelství, když se ti dva od sebe drží nějaký odstup. Asi by nebylo úplně ideální, kdyby učitel vůči svému žákovi byl přítel. Asi by nebylo úplně vhodné, aby šéf v práci vůči svému podřízenému byl ve vztahu přátelství. Kdyby třeba psychoterapeut vůči svému klientovi byl ve vztahu přátelství, asi by to nedělalo moc dobrotu.
Semináři nám říkali, že to nedělá dobrotu ani ve vztahu kněz a farník, že to nemá vztah přátelství. Jestli se to někam posunulo nebo neposunulo, to můžete posoudit sami. No a teď jde o to, že kdybychom nic nevěděli o křesťanství a měli si vytvořit vlastní náboženství a nějak si ho nadefinovat, založit své vlastní náboženství a teď popsat, v jakém vztahu je tam Bůh vůči lidem, tak možná poslední, co by nás napadlo, je, že Bůh vůči lidem by měl být ve vztahu přátelství. Proč by měl být? To je něco nenormálního, ne? Podobně jako šéf práci a zaměstnanec přece nemohou být přátelé, nebo většinou nejsou přátelé, protože se tam mezi sebou udržují nějaký odstup. Proč by Bůh vůči svým tvorům měl být ve vztahu přátelství? Ten Bůh toho našeho náboženství, které bychom si nadefinovali, by klidně mohl být dobrý a laskavý. Jako dobrý otec vůči svému synovi. Ale proč by měl být přítel? To asi není něco, co by nás na první dobrou napadlo. A přesto to v dnešním evangeliu zaznívá. Já to říkám proto, abychom si uvědomili, je to něco neočekávané, jak to není něco, co by bylo úplně normální, něco, nad čím bychom měli žasnout a něco, nad čím bychom měli chvíli ustat stát s otevřenou pusou, říkat si, že to přece není možné, že je to něco, nad čím bychom měli zůstat trošku s údivem. Protože to, že nám on nabízí své přátelství, není něco očekávatelného. Každý, kdo se ucitá blízko druhého, se stává zranitelný. Před přítelem člověk odhazuje svoje plnění, které obyčejně kolem sebe nějaké má, a dává mu svoje srdce v šanci. Otvírá se mu a tím mu dovoluje, že to taky může zneužít. Že to může pošlapat, že ho může zradit, nebo že to někde může vykecat. A jestliže člověk se někomu dostává takhle blízko, tak se vždycky stává zranitelný. Konec konců chvíli i podání ruky, tak jak se třeba zdravíme obyčejně, nebo jak se zdravíme při mši svaté, tak mělo původně znamenat ujištění, že v té pravé ruce nemám zbraně. Že nemohu útočit, ale že se nemohu ani bránit, protože jsem díku někam uložil. Bůh, který se stává přítelem, tak se taky stává zranitelný. Bůh, který nám přichází tak blízko naproti, že se stává zranitelný. Kdyby Bůh nenabídl Izraeli svou smlouvu, tak by nemohl být zrazen. Kdyby se Bůh nevtělil, tak by nemohl být ukřižován. Kdyby se nám nedal v Eucharistii, tak bychom nemohli nad ním mávnout rukou a nebrat ho vážně, nebo nemohli bychom ho zlehostit. A kdyby nám nenabídl svoje přátelství, tak by od nás nemohl slyšet, že děkujeme, ale že u něj zase až tolik nestojíme. Jestliže k nám přichází blízko a neudržuje si postup, znamená to, že se stává zranitelný. Samozřejmě, že teď jde o to, jestli do toho vstoupím nebo nevstoupím, jestli to přátelství přijmu nebo nepřijmu. Protože někdy to může být jednodušší, to přátelství nepřijmout. Může být jednodušší do něj nevstoupit. Protože kdykoliv člověk do přátelství vstoupí, pak to znamená, že co si ze svého pohodlí musí odložit. Že bude třeba naslouchat, když se mu nechce, a že třeba bude k dispozici i tehdy, když se mu nechce. Že to neznamená jen společné radosti, ale i společné strasti. A že to znamená pozvat toho druhého na kafe, když je zrovna v nějakém splínu, což vždycky nemusí být úplně pohodlné. A vstoupit do vztahu přátelství s Kristem to taky nemusí být vždycky úplně pohodlné. Možná by byl jednodušší a pohodlnější odstup. Podobně jako když člověk
člověk chodí do práce a pracuje si svých 8 hodin a přísne dveřmi a jde domů. A nic už ho nemusí zajímat. Člověk se pomodlí svou ranní modlitbu a svou večerní modlitbu. V neděli přijde na ruši a přispěje 20 korun do kasičky. Všechny políčka jsou učkrtané a má to s Bohem vyřízené. Ale jestliže vstoupí do vztahu přátelství, pak to znamená určité nepohodlí. Protože najednou je k dispozici, když ho ten druhý zavolá. Najednou otvírá svoje srdce a dává se. A najednou je mu k dispozici. Má právo na moje srdce. A chci třeba před ním sundat svoje brnění a odkrýt se. A chci důvěřovat, že on toho nezneužije.